Dnes se podíváme na rod Actinobacillus. Tenhle ten příběh se bude odehrávat na party v kostýmech a vlastně máme tady dvě místnosti, první a druhou. Prvně se podíváme na tu první místnost a máme tady vlastně ženu, která jde za Actimel. Proč Actimel? Protože Actinobacillus, jo, Actinobacillus. A my máme dva druhy, Actinobacillus hominis, takže vidíme, že ten Actimel je žena, která je člověk, takže hominis, a Actinobacillus uree, takže vidíte, tady máme, řekněme, ureu. Takže Actinobacillus ještě jednou hominis a ure. Patří to mezi gram negativní, proto vidíte, že Actimel máme červený. A je to fakultativně anaerobní tyčinky i koky. Můžeme se podívat, nebo dozvědět se, že mikroskopický nález nám připomíná Morzeovu abecedu. Proto tady máme něco napsané v Morzeově abecedě. Takže to nám bude značit tuto věc, plus jsou to tyčinky i koky a Morzeova abeceda má vlastně jak tečky, tak čárky, takže můžete vidět, že to je tyčinky i koky, což je polymorfní teda. A kdybyste si to přeložili, tak to bude vlastně znamenat F-A-N-A-E, což znamená fakultativně an-a-e, takže anaerobní, jo, kdybyste si na to náhodou chtěli vzpomnět. Takže tak. Můžeme vidět, že tady ta žena nám tady kašle, což znamená, že my můžeme najít tady ty bakterie při chronických onemocněních respiračního traktu. A ona vlastně jde tady k čokoládové fontáně. Tady ta čokoládová fontána, aby ta čokoláda, že jo, byla taková v té fontáně tekutá, ano, to je to slovo, aby byla tekutá, tak musí být udržovaná, že jo, protože normálně by stuhla. Takže my ji udržujeme při 37 stupních a při 5% CO2 tu čokoládu, což znamená, kultivujeme na čokoládovém agaru při 37 stupních s 5% tenzí oxidu uhličitého. A můžete vidět, že je v takovém velkém obalu, že jo, protože kdyby to nebylo v obalu, tak to asi těžko takhle vydrží pro naše účely. Takže vidíme, že faktorem virulence je tedy obal. Pak tady máme ještě, že z vrchu se stáhne takovej háček a je na něm srdce, což znamená, že je ve skupině hacek, já tomu říkám háček vždycky, což je skupina, která způsobuje endokarditidy a to A, tak to A znamená právě Actinobacillus. Co na to platí? Platí na to fluorochinony, takže chinolony, takže vidíme žena, jak drží kytičku. A potom na to platí beta-laktamy, který už jsem fakt neviděla, jak znázorní, tak jsem je prostě napsala tady na ten stoleček, ale kromě penicilinu, takže tušku jsme tady škrtli, jak to bývá. Tak, v další místnosti potom máme tady takové strašidlo. Je to prosím agregaci bakter a Actinomycetem comitans. Proč je ve vedlejší místnosti? Protože prvně se říkalo, že vlastně patří do toho rodu Actinobacillus. Potom se říkalo, že patří do rodu Haemophilus, no ale nakonec se udělal úplně nový rod a je to vlastně právě ten agregaci bakter. Strašně špatně se mi to vyslovuje. Agregaci bakter. Takže my jsme to znázornili, že se vlastně zagregovalo strašně moc takových prostě červených kuliček, takže jak se zagregovali, tak vytvořili tady tu věc a je to agregaci bakter a Actinomycetem comitans. To není vůbec těžký se zapamatovat, protože vlastně doprovází Actinomycety, takže my tady máme našeho pána jako Actinomycetu, kterýho si pamatujeme vlastně ze sketchy Micros Actinomycet. A vidíme, že on vlastně doprovází právě větší, takže on je ten hlavní, takže doprovází tady Actinomycety, takže agregaci bakter Actinomycetem comitans. Je hlavně pro nás pro zubaře moc důležitý, protože nám způsobuje parodontitidy. Takže my jsme udělali vlastně našeho agregaci baktera vysmátýho a vidíte, že už mu lezou kořeny, takže má prostě parodontitidu. Už říká to jméno, tak on opravdu doprovází ty actinomykotické léze a můžeme to prostě v těch lézích hostama najít, vykultivovat společně právě s Actinomyces israelí. A my pokud vlastně si dáme nějaké ty antibiotika, protože víme, že na Actinomycety celý penicilin, tak vyhubíme actinomykózu, nebo vyhubíme takhle ty Actinomycety, ale ta actinomykóza může přetrvávat právě proto, že tam máme právě toho agregaci baktera, protože on vlastně dělá infekci, které připomínají tu actinomykózu. Takže vidíte, že on je vlastně rezistentní k penicilinu. My tím penicilinem můžeme vyhubit Actinomyces, ale agregaci baktera tam necháme.